Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Dnes naše pozvání do vsetínského studia přijala Jana Maláčová, ministryně práce a sociálních věcí. Dobrý den. Dobrý den. Paní ministryně, vy chcete zavést trvalý Kurzarbeit, respektive pomoc firmám, které se dostanou kvůli krizi do potíží, aby nemuseli propouštět. Kolik už aktuálně státní kasu Kurzarbeit stál? Tak, my máme v tuhle chvíli program Antivirus, který je něco jako Kurzarbeit, ale není to ten klasický německý, jako známe. Je to napodobenina. Říkám to upřímně a říkám to od začátku, protože když nastala ta takzvaná koronakrize, tak my jsme měli několik málo dní na to, aby jsme Antivirus postavili na nohy. A protože v Německu se Kurzarbeit budoval dlouhá léta, tak i kdybychom se sebe víc snažili, tak bychom Antivirus takhle perfektně nevybudovali. Takže jsme se snažili co nejvíce tomu přiblížit. Myslím, že se nám to podařilo. A my jsme v tuto chvíli podpořili více než 700 tisíc unikátních pracovních míst. Já jsem přesvědčená o tom, že bez programu Antivirus by tito lidé přišli o práci, byli by v tuto chvíli nezaměstnaní a vlastně neustále by se ekonomická situace zhoršovala. Jinak pokud mám odpovědi na vaši otázku, tak je to 15 miliard korun, což je mnoho peněz, ale když to přepočítáme na ty zachráněná pracovní místa, a ještě jednou říkám, no to je více než 700 tisíc, ale já říkám 700 tisíc pro zjednodušení, tak je to velmi slušná částka. Je to levnější, než kdyby ti lidé byli na dávkách na úřadu práce, je zachována kupní síla obyvatelstva, tím pádem se ekonomická situace země nezhoršuje. Neprodlužuje to ale, řekněme, agonii těch firm, které by už v tuto chvíli se měly jakýmsi způsobem restrukturalizovat a připravovat na nové období post-covidové? Neprodlužuje to agonii těch firem, protože když se podíváme na ten stav čerpání, my dáváme každé pondělí na web MPSV ty částky, tak firmy, které čerpají Antivirus, tak ten počet se neustále zmenšuje. Je to opravdu měsíc od měsíce vlastně lepší. A ta analýza, kterou jsme připravili, tak hovoří jasně. Zhruba třetina firem, které na začátku čerpaly Antivirus, tak už se dostaly do normálu. V podstatě už nežádají o ty částky, už mají zase zakázky, získali čas, postavili se na nohy a v tuhle chvíli už pomoc nepotřebují. Třetina ještě několik týdnů potřebuje a pak samozřejmě u třetiny uvidíme, jak se bude ekonomická situace vyvíjet. Ale kdybych to měla ještě vysvětlit trochu jinak, tak v podstatě Antivirus je něco jako první pomoc. Když někoho srazí auto, tak mu přece poskytnete první pomoc, aby měl čas se zotavit. A takhle vlastně funguje Kurzarbeit nebo program Antivirus. Navzdory tomu řada firem už spoustu lidí propustila a ta nezaměstnanost se zvyšuje. V každém případě, co na to říct, nebudou to firmy zneužívat? To znamená, jakmile přestanou dostávat tyhle ty dávky nebo tyhle ty peníze, tak budou ty lidi propouštět? Nezaměstnanost máme 3,8%, to je stále extrémně slušné číslo. Některé země nemají tak nízkou nezaměstnanost ani v době konjunktury, to znamená, stále jsme nejlepší v Evropě. Nicméně si uvědomuji, že kvůli covidu přišlo o práci zhruba 80 tisíc lidí, to je pravda, plus normální stav. No a co se týká toho, zda budou firmy propouštět, my máme dobře nastavená kritéria, a tak, jak já jezdím po regionech a po firmách, tak ty firmy v podstatě říkají, my jsme propustili lidi, kteří prostě měli třeba krátkodobé smlouvy nebo byli na dohody, to říkají upřímně, protože jsme nevěděli, co bude, ale každá firma, protože měli nedostatek zaměstnanců, víte, že to byl ten nejčastější nářek, nejčastější stesk vlastně od firem, je problém sehnat lidi, tak firmy se snaží ten kvalitní personál, ty lidi si získat vlastně nebo podržet je, zkusit přečkat tu složitou dobu, tak aby, jakmile se dostaneme do normálu, tak aby mohli začít opět fungovat. To znamená, to, co pozoruju já v regionech, je, že firmy se snaží přečkat celou tu dobu. A upozorňuji na jednu věc, to se často nezmiňuje, že program Antivirus znamená, že stát platí těm firmám 60% těch nákladů. 40% musí firmy doplácet. To znamená, ty firmy si to musí velmi dobře spočítat, zda je pro ně reálné každý měsíc platit 40% nákladů z vlastní kapsy a myslím, že to mají velmi dobře spočítané. Na druhou stranu je řada firm, které se velmi rychle zotavily a pořád jim chybí lidi na trhu práce. To znamená, není
z druhé strany problém i to, že se alokují ti lidé tam, kde je aktuálně není tolik potřeba, zatímco by mohli pracovat v jiných firmách, které přispívají, řekněme, k té restrukturalizaci té ekonomiky po covidové době. Já si myslím, že tomu tak není, protože také vím velmi dobře, například z Uherského Hradiska, odkud pocházím, že si firmy vzájemně vypůjčují zaměstnance, našli právní cestu, jak to udělat, a aby nemuseli například propouštět, tak půjčí ty některé zaměstnance, které v tuhle chvíli nepotřebují, jiným firmám, které se dostaly zase do situace, kdy jim zaměstnanci chybí. My to chceme podpořit a chceme i změnou zákoníku práce nastavit toto jako systém, aby to dobře fungovalo, aby to bylo jednoduché, protože to je v zájmu všech. A ještě jednou říkám, že vlastně program Antivirus je nastaven tak, že firmy si nechávají perspektivní zaměstnance, protože každý měsíc musí 40% vlastně zaplatit z vlastního. Jaká by byla pravidla pro ten Kurzarbeit, pakliže bude schválen? Tak my v tuhle chvíli dojednáváme ty kritéria, jak na úrovni tripartit, tak na úrovni koalice, ale v podstatě chceme skopírovat ten německý model. To znamená, že podmínka poskytování Kurzarbeitu bude vlastně částečná zaměstnanost, to znamená, že firmy se budou snažit fungovat. Jsou situace, kdy to nejde, například pandemie, kdy se vypíná ekonomika, na to budou speciální scénáře, ale smyslem je vlastně na lidi, na které se čerpá podpora, tak aby fungovali, aby pracovali, aby to byla pouze částečná nezaměstnanost. Zda to bude maximálně 40 nebo maximálně 50%, to je ještě věc vyjednávání, to řešíme. No a smyslem by mělo být, že vláda rozhodne o spuštění Kurzarbeitu, buď to bude regionálně, nebo to bude sektorálně spuštěné. Ty situace, o nich bude rozhodovat vláda pravděpodobně. Pak nastavíme ten program a chtěli bychom, aby tu část doby, kdy lidé nepracují, protože nemohou, ale alespoň 50% pracovní doby pracují, tak aby jim hradil vlastně ty částky, tu vypadnuvší mzdu, tak aby jim hradil přímo stát a aby to bylo vypláceno přes tu firmu. To znamená, aby třeba například 60% pracovní doby pracovali, dostali normální mzdu a 40%, protože nejsou zakázky, tak aby, když musí zůstat doma, tak aby vlastně přes firmu jim poslal část té mzdy stát. Je tam spousta dalších kritérií, to ale vlastně není relevantní, ale v podstatě ta zásadní informace je, že to je kopie toho německého Kurzarbeitu, která se velmi dobře osvědčila. Můžeme si to aktuálně dovolit, takový luxus podpory vzhledem k tomu vysokému 500 miliardovému schodku státního rozpočtu? Já mám z toho obrovského státního schodku velký strach. Mě to taky osobně děsí a hlavně mě děsí, potřebujeme debatu, kdo to bude platit. To znamená, potřebujeme i debatu nad daňovou reformou. Snažím se to podpořit na úrovni vlády, aby to nebyli opět zase seniori, aby to nebyli zaměstnanci, kdo to zaplatí, ale aby jsme měli to břemeno rozložené spravedlivě. A ta myšlenka Kurzarbeitu je jednoduchá. Je to vlastně situace, kdy ze které profitují všichni tři aktéři. Stát, protože to je levnější než podpora nezaměstnanosti, než dávky. Je to mnohem levnější a mnohem levnější je i Antivirus v tuto chvíli, než kdyby ti lidé byli na dávkách. Firmy ušetří v tom, že nebudou mít náklady s propouštěním a znovu najímáním lidí. To stojí velké peníze. Víte, že největší kapitál každé firmy jsou její lidé, její zaměstnanci. A co se týká lidí, tak ty nezavinili krizi, nemohou za to. Nevím, proč by měli kvůli tomu přicházet o práci. A je to strašně nespravedlivé, když pak přichází o mzdu, o část mzdy, nebo dokonce, když skončí na podpoře nezaměstnanosti. To znamená, že to je výhodné pro všechny tři a je to dobrá investice. Je to časově omezené, to nemá být trvalý stav. Často se to zaměňuje. Lidé se mě ptají, trvalý Kurzarbeit to bude jako na pořád. Ne, trvalý Kurzarbeit znamená, že to bude mechanismus, který budeme spouštět při krizích a je to časově omezené. V tuhle chvíli se mluvíme o 9 měsících. Já jsem se dočetla. Je to vlastně ještě, pardon, kdybych měla vlastně použít toto přirovnání o první pomoci. Srazí vás auto a potřebujete první pomoc. A Kurzarbeit je první pomoc. Já jsem se dočetla, že výše té podpory má být zastropována dvojnásobkem průměrné mzdy, což aktuálně činí téměř 70 tisíci. Jak to mám vnímat, tuhle tu částku? To nevím, od koho to číslo máte, možná, že to je návrh na úrovni tripartity. My s touto částkou nepracujeme. My pracujeme na průměrné mzdě, to znamená na polovičce.
v důsledku koronaviru se poněkud pozapomnělo na důchodovou reformu. Takže pojďme se teďka pobavit o důchodovém systému, respektive o důchodové reformě. Vy jste před časem se vyjádřila, že není potřeba zásadní důchodová reforma, jen je potřeba přizpůsobovat systém aktuálním potřebám společnosti. S tím, že 3.7. jste se vyjádřila v tom duchu, že udělám všechno proto, aby tato vláda důchodovou reformu prosadila. Největší priority jsou dřívější odchod do důchodu pro náročné profese a výchovné, tedy pevná částka pro rodiče, kteří vychovali dítě. Nicméně kritici říkají, že toto není důchodová reforma. Že důchodová reforma je zejména o tom, začít se bavit o tom, kde vzít na toto peníze. Tak, já vás opravím. Ten první výrok, já jsem řekla, takovou důchodovou reformu, jakou představila pravice, tak takovou nepotřebujeme. Já jsem neřekla, že nepotřebuje důchodovou reformu, ale takovou, jakou představila pravice, nepotřebujeme. To je zásadní rozdíl. My potřebujeme důchodovou reformu, která udělá důchody spravedlivými, srozumitelnými a zajistí to, že lidé, kteří celý život pracovali, tak budou mít spravedlivý důchod. To je všechno penzi. V pořádku, ale a hned vám to říkají, se kde se na to vezmou peníze. No, budou se na to muset brát z daní. Jako všude na světě. Ten, kdo celý život třetinu své mzdy odvádí státu, poctivě pracuje, má odpracováno 39, 42, 45 let, tak mu někdo řekne, že na jeho důchody není. Ten, kdo tolik peněz odváděl ze své mzdy, na důchody bude muset být. Protože jestli nebudou fungovat dvě základní premisy v naší společnosti, to, že kdo pracuje, tak má slušný život a ten, kdo prostě celý život pracoval, tak má spravedlivý důchod, tak je to konec, je to rozpad našeho státu. A já udělám všechno proto, my máme důchodovou reformu připravenou, aby tyto dvě věci v naší společnosti platily. A uděláme to tak, jak je to běžné všude v západní Evropě. Já si myslím, že nevím, jestli jste to sledovala, když jsme naši důchodovou reformu představili s důchodovou komisí, kterou vede paní profesorka Nerudová, tak v podstatě nikdo proti tomu konceptu nultého a prvního pilíře neprotestoval. Já jsem se potkala se všemi politickými stranami zastoupenými v parlamentu. Je to jediná správná cesta a ta cesta je, že se bude ten nultý pilíř financovat z obecných daní. Budeme potřebovat ale daňovou reformu, spravedlivé rozložení toho břemene daňového, ne aby to opět platili zaměstnanci a aby to opět platili důchodci, to nechceme. A pak ten první pilíř, který bude zásluhový. A je to konec konců i ta věc, kterou doporučuje nejenom Světová banka, ale i OECD. Co to bude znamenat, co to udělá s výší důchodu? Já si myslím, že současné důchody také nejsou spravedlivě nastavené. Já bych chtěla, aby ten, kdo celý život pracoval, tak aby měl garantovaný důchod alespoň ve výši 1/3 průměrné mzdy. Dneska je to teda, my to máme napočítaný na minulý rok, to znamená, že by ten základní důchod byl 10,5 tisíce pro toho, kdo má odpracovány roky, základní důchod. A pak k tomu přijde ta zásluhová složka, která bude podle toho, kdo kolik odváděl, kdo pracoval nad rámec těch odpracovaných roků, to znamená nad rámec těch 35 let. Chtěla bych, aby ženy, které vychovaly děti, tak aby dostali takzvané výchovné a potom tam máme celou řadu dalších věcí, které jsou k diskuzi. To znamená, kdo má odpracováno 35 let, základní důchod, 10,5 tisíce v tuto chvíli, to se může vyvíjet podle toho, jak bude růst průměrná mzda a potom k tomu plus ten první pilíř podle počtu odpracovaných let, to znamená, co je nad 35 let, tak prémii, podle počtu vychovaných dětí, pokud mám odpracováno a potom samozřejmě, kdo odváděl víc do systému, tak bude mít podle současného koeficientu, tak jak ho máme, tak bude mít i o to trošku vyšší ten první pilíř. Vy jste zmínila paní předsedkyni Komise pro spravedlivé důchody Danuši Nerudovou, která před časem varovala před plošným snížením penzí o 1/10 už za 10 let, pokud se nic neudělá. Takže jak to tedy bude? Protože vy jste říkala, ti, co 35 let pracovali, dostanou 10,5 tisíce, potom ženy, které vychovaly děti, dostanou nějaké další finanční prostředky a je tam ta zásluhová složka podle toho, kolik si kdo odvedl do toho systému, ale co třeba ti, kteří celý život nepracovali? Tak ty nebudou mít důchod, to je logické. Vůbec žádný. Ne, pokud to je ten další z návrhů, který máme, proto jsem říkala, že v tom prvním pilíři je to složitější. My máme v tuhle chvíli celou řadu stížností, protože dneska je to 35 let a stává se často. Je to asi zhruba 5 000 lidí ročně, kteří třeba o rok nebo o dva nedosáhnou na důchod. Prostě jim to unikne.
A tam si dokážu představit, že když vám z 35 let rok nebo dva chybí, tak se jim prostě ten důchod, na který mají nárok, pokrátí o prostě 35 krát jedna nebo krát dvě. Nevím, jestli si rozumíme. Ano, já vám prostě rozumím. Aby to bylo proporcionálně pokrácené. A to je jeden z návrhů, který byl na důchodové komisi dobře vítán. Protože to je prostě, by to bylo řešení. Není fér, když vám rok nebo dva chybí, nebo třeba se může stát i pět. Může se to stát. Tak abyste pak přišli o celý ten důchod. To je strašně nespravedlivé. Druhá věc, a to nám právě doporučila OECD, která říká, těch 35 let odpracovaných je strašně moc. Budete mít za pár let velký problém, že ještě více lidí na ten důchod nedosáhne, a doporučili nám, ať to snížíme. Vedli jsme o tom na té poslední důchodové komisi velkou debatu, nedošli jsme ještě k výsledku, říkám to upřímně. Ale pracujeme i s tím, že by se to snižovalo. Já v tuhle chvíli se přiznám, že jsem zastánkyní toho, aby se to proporcionálně krátilo. Na druhou stranu OECD i Evropská unie nám doporučuje, abychom ten systém sladili s délkou dožití průměrného života, protože ten se prodlužuje a doporučuje prodlužovat věk odchodu do důchodu. To je pravda, že se nám prodlužuje délka dožití, ale neprodlužuje se nám délka dožití ve zdraví. To je podle mě více relevantní ukazatel. Je to pravda, že nám to tyhle organizace, dobře placení úředníci, kteří nemají politickou odpovědnost, doporučují, ale já to chápu, ale já jezdím hodně po regionech a nedokážu si vysvětlit, že lidem říkám, kteří mají třeba odpracováno 40 let, že budou pracovat dalších 5, dalších 10 let, protože potřebujeme udělat důchodový systém více udržitelný. Já si myslím, že ta udržitelnost se dá zvládnout jiným způsobem, a to spravedlivým rozložením daňového břemene. A ne tím, že lidé budou chodit do důchodu v 70. Dobře, takže daňového břemene, které daně chcete zvyšovat, aby vlastně na to bylo? Protože už teďka za první půl rok je důchodový účet ve 14-miliardovém propadu. Nebo schodku. V mnohem nižším. Myslím, že je to přesně tak. Je to řádově i nikde jinde. Já myslím, že neřeknu vůbec nic nového, a sociální demokracie to říká dlouhodobě, že místo zdanění práce, protože dneska je náš daňový systém postaven na tom, že nejvíce daní pracující lidé, a nebo důchodci přes daň z přidané hodnoty, že by se měl zdanit kapitál, protože u nás vlastně majetek a kapitál zdaněný není téměř vůbec. Což je velmi výhodné pro super bohaté lidi, ale pro normální pracující, poctivě pracující lidi je to velmi nevýhodné. To znamená, my dlouhodobě říkáme, pojďme zavést bankovní daň, jiné sektorové daně, pojďme zavést daň z přepichu, a pojďme se podívat na dědickou daň pro superbohaté a tak dále a tak dále. Pojďme zrušit daňové výjimky, to si konec konců myslí i prezident, že by se tam dali stovky miliard najít. Takže těch řešení je spousta, jen se prostě konečně pojďme zaobírat daňovou reformou. Kdo teda podle vás jsou ti superbohatí? To je věc diskuze, já si myslím, že můžeme bavit se o úrovni 50 milionů plus a podobně. To jsou podle mě. Můžeme, někdo to ale má třeba na 10 milionech, tam jsme ochotní diskutovat a to musí rozhodnout pak parlament, tak jak to v demokratických zemích bývá. Kdo to bude jaksi kádrovat? Kdo bude určovat, že tento člověk vydělal za ten život tolik peněz, řekněme, a pořídil si tolik nemovitostí? Podle čeho si myslíte, nebo jak by se to určovalo? V demokratických zemích to určuje parlament. A všude v západní Evropě. Kdo by to počítal, tak? Je to věc politické diskuze. My už teďkom přes daňová přiznání a podobně máme jako stát nástroj o tom, jak vlastně se přiznává majetek. A není to kádrování, tomu se prostě říká společenská solidarita. A já si myslím, že lidé, kteří jsou silnější, tak mohou pomáhat více. Konec konců teď se bavíme o pásmech daňové progrese u daně z příjmů. Myslím si, že napříč politickým spektrem je jasná shoda napříč politickým spektrem, že ti, co vydělávají 100 000 a více, tak by měli platit více než 15%. Je to tak normální ve všech vyspělých zemích. Rovnou daň má, myslím, že jenom Bulharsko a Rumunsko. Já si myslím, že bychom měli spíše patřit do zemí jako Německo, skandinávské země, Francie,
než právě ten Balkán a východ. Takže já jsem určitě pro to, aby silnější více pomáhali. Ale to neznamená, že prostě by tam byla větší solidarita. Tak oni ti silnější pomáhají už tím, že mají vyšší příjmy, tím pádem odvádějí automaticky více. A ono se to poměřuje to, co vám na konci zbyde. Vzhledem tomu, že máme všichni stejné žaludky a stejné potřeby, velmi podobné, nikdo nesní 50krát více, nebo milionkrát více, že příjmy jsou třeba milionkrát větší, ale to neznamená, že lidi, co mají milionkrát větší příjem než ostatní, takže toho sní milionkrát více, ale vždycky se to řeší nebo poměřuje přes tu reziduální kategorii, to znamená to, co vám na konci zbyde. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byla Jana Maláčová. Děkuji, že jste přišla. Já děkuji za pozvání. Shledanou.